Makedonii, když jíte, vždycky máte společnost zajištěnou. Už jsou tady tři, před chvilku tady byla. První přišla tato oranžová, nebo zrzavá. A přišla tato. A pak přišel i tam mourek. Nevím, jestli je kočka nebo kocoura. To je nejkrásnější, to co říkáš na toho, na íla? To je takový hodně blátičkový masíčko pro mě. Když se to tak jako, možná bych to přidal na kikaprovi u nás, když se to jí doma. Ale jako má to, je to zvláštně dochucený, není to špatný, ale jsem nějaká plná, nechápu to. Já teda musím říct, že kapr je úplně zkostnej a chutná přesně tak, jak by měl kapr chutnat. Je hrozně dobrý, jdu pokračovat. A co říkáš o tom, to na toho íla taky zaujímá? No, jako blátičko, no. Tak tohle bude nebezpečné. To se mi absolutně nelíbí. Ani mě, já se bojím. Taky se bojíš? Já už nechci řídit tady to auto. Se taky bojím. Já nechci narazit. Přeším, jestli máme tady jako dolo, nebo jestli mám projet rovně. Nevím. Ani jedna varianta se mi nelíbí, abych to řekla. No nech toho, to bychom zpíce, jo. Bad for people pay. What do you think? You come again? Is great. To recommend them? We'll see. We'll wreck on the way. I need to go there? Yes, please do. Wow. Is it easy? It's not hard. Not so easy how look, but not hard. Dorazili jsme do opatství svatého Nauma, kde nikdo není a je to tady opatství duchů, protože jsme mimo sezónu. No, my spíš už odrážíme od opatství svatého Nauma. Už jdeme pryč, protože jsme tady strávili asi tak půl hoďku, možná 40 minut. Možná tak. Protože jediná taková jako hezká atrakce, která tady je funkční, tak jsou lodičky, které tady jezdí po takovým jezeře, pramenům. A my jsme měli to štěstí, že jsme narazili na převozníka, lodmistra, botníka Nikolu, který tady už 18 let převáží prostě lidi tam a zpátky a vypráví jim úplně neuvěřitelné příhody. A hlavně v češtině. Mluví česky, byl v Česku jeho tatínek, mluví polsky a úžasně mluví anglicky. Takže fakt to byl docela dobrý zážitek. Jo, my jsme vlastně dneska měli strašný štěstí na ty převozníky. Jo, určitě. Protože oba dva byli strašně sympatický, skvělí, povídali, snažili se, aby jsme se cítili dobře tady. Tak. Dostali jsme předtím kafe. Kafe na lodi. Teď jsme málo dostali raky, bohužel to bylo žádká země, co. Každopádně povídal historky se všema předchozíma návštěvníkama. Bylo to moc fajn. A hlavně nám taky povídal o trošku zákulisních informacích, takže kdybyste tady náhodou někdy v budoucnu byli, tak rozhodně nezastavujte netka u první zastávky s loďma. Ty restaurace, co přesně, tam je. Ostrova. Protože to je taková skorumpovaná. Přesně tak. Takže určitě zasavte u něj a užijte si to stejně, jako jsme si to užili my. A když budete o hrydu, jak se tejte po Bobovi. Thank you.
Den číslo 2 naší makedonské dovolenky začíná opět s tímhle s tím nechutně kýčovitým pohledem. Nechutně, ale samozřejmě myslím to v tom dobrým slova smyslu, je krásný pohled tady na Ochridský jezero. Vyrazíme tam tím směrem, tam, takhle. Tam je nějaká, co to je, bazilika, tuším, nebo něco takového. Pak ještě nějaký kostel uvidíme, zkrátka tyhle ty historické věci tady v Ochridu. A pak co nejdřív sedneme do auta, abychom se přesunuli do Skopje. Ta cesta ještě bude tak jako vylepšená tím, že se stavíme v takovým speciálním kanionu Matka, kde bychom se chtěli i najíst, a tam to vypadá fakt hezky. Další výlet lodičkou, možná už třetí proběhne. Pak do Skopje ubytovat a pak rychle nás zajímá, jak bude vypadat hlavní město, protože tohle je opravdu ne přímořský, ale dobře příjezerní letovisko. Nicméně Skopje jako takový mě zajímá taky, jaká tam je úroveň toho, jak to vlastně vypadá, protože pořád se nemůžu zbavit takového pocitu, že jsme furt někde jako ve východní zemi. Ale nemyslím to nějak jako předpojetě, tady moc pěkný, lidi jsou tady hodný a tak. Takže vyrážíme za památkama a pak směr Skopje. Budeš hvězdou ve vlogu. Předveď něco. Nádherné městečko. Vypadá fakt jak někde v Řecku. Hezké, hezké. Tamhle tudy jsme včera jeli až na hranice skoro. A tamhle někde, on to asi není úplně vidět, ale tamhle někde, takhle za tím rohem, tak tam jsme bydleli. To je fakt, to je město koček, tady jsou úplně všude tyhle kočky. A jako umím si představit, že ale tam je další. Umím si představit, že jako míst nějaký to už trochu vadí, jako to přesně, to trochu vadí. Tohle. To je celá dobrá, ne? To je právě trochu jako fujnka. Cesta ke kostelu, který jste viděli na těch předchozích záběrech z lodičky, tak se k ním budeme podívat. Tady to vlastně začíná ten přírodní nějaký jako park. Tady se nesmí nic stavět, ale Bob říkal, že backpackři tady můžou být klidně. Postavit si tady stán a druhý den zase zdrhnout. Když do kopce postavit stán, to chce hodně. Odvahy a umění. Negačmilák. To je fakt nějaký nega, úplně obří megačmilák. Jak je to možný? Tak velký. Zabojím. Jsou tady dvě. Tamhle je druhá. Nazdar, Punčo, co tady děláš? Ty jsi našel, viď? Ty jsi mě hledal celý večer a teď jsi mě našel konečně. Nazdar, Punťáku. Ty vypadáš teda. Tak co, řekneš mi k tomu něco? Nenoruj. Pojď, jedem domů, pojď. Jdeme. Jdeš? Tak pojď. Jdeme. To je pohoda tady. Šílená. Maximální, to je jak moře. Fakt. Rackové. Všechno. Hezký to tady je. To je plíčko, ale my se musíme pomalinku už přesouvat, protože nás ještě dneska čeká dlouhá cesta do Skopje. Takže brzy opustíme tohle krásný příjezerní městečko. Ohryd. Takže musím ještě vydrápat nahoru, někam k té bazilice a pak už do auta a pojedeme. A ještě nějaký jídlo a hlad strašný. No žížu, jak to zanedbáváme tady teďka. A tohle hádám, ale nebude ta bazilika, ne? Co to tady je za panelák? Nějaký jako letovisko? Rozestavěný. A voní to tak vlastně, to zda někdo nedokáže posoudit, ale... Jsou tady teď všude takovýhle sranda stromy. Sranda stromy. Praktuje sranda stromy. Jo, to budou ony. Takže technicky za to není strom, ale keř. Asi jo. Tak jo, jdeme dál. Wow. Takže tady vedle baziliky, kam míříme, a kostelu se postaví... V Národním parku se postaví takováhle věc. Hotel Hvězda, nebo jak by se to mohlo jmenovat. Člověk si hlavně pro celou opulentnost této megastavby nevšimne toho, že tady jsou jako asi fakt nějaký archeologické vykopávky. Tady jsou nějaký úplně základy nějakých domů a podobně. To je moc hezký, no, tak třeba to budou hosté koukat. Tak tohle už je lepší. To vypadá jak nějaká ze Strongholdu. Taková ta klasická prostě pevnost. Hustý, Samuilova tvrdina. Já tím Pepsám řízeň. Jo, Pepsi! Globalizace dorazila až na kopec. Tak jsme se vyškrábali až na pevnost Samuela, Samuelovu pevnost tady v Ochridu.
je to krásný, vypadá to jak ve Strongholdu. Já slyším takový ty rozkazy všech těch lučišníků a všech těch inženýrů a engineers ready! A tak. To je nějaký nadšený, já nadšený. Tomu teda moc nevěřím, protože jak jsem starší, tak se prostě víc a víc bojím vejšek a tady to není úplně bezpečný. Je to takový kluský, příkrý, vysoký a... To budeš o tom schodišti, po kterým teďka půjdem. No samozřejmě, protože to je hodně dobrý. A naštval nás tady to, dalekohled nás to naštval. Jo, ukradl nám 10 denárů. Je to na 5 a ukradl nám to 10, má tam dalo dát. A prostě jsme o nějakých kolik, 6 korun. 6 korun jsme úplně to chudí. Chudí, už nemůžeme si koupit oběd. Přesně, budeme v ohladu. No. Čas kolabuje. Jdeme po schodech dolů. Ty tady zase bylo něco velkého. Jdeme po schodech dolů. Já nechci po schodech dolů, já tady zůstanu. Se chtěl podívat, tam jsou ty schody a tak. Tam je to teď úplně hustá věž s cimbuřím. Tam není zábradlí, tam nejdeme. Škoda. Vidíte, k jaký katastrofě se tamhle schyluje? Hromada dětí, které jsou ve věku předvádění, přetahování, tam ten hoší strkání se. S tou modrou taškou. No ten tam zahučí do 5 minut. Jako? Teď se potkali kluci a teďka se budou předhánět v tom, kdo si na to sedne. Jako první, podívej. No bo do to vyfotí úplně s největší ty. S barvným, jo, teď se ohejbá. Už to praskne za chvilku. Já bych nemohla být ten učitel tamhle, já bych to nervově a psychicky nezvládla. Čiž tamhle to má dítě, ono tam utíká kolem toho. Ono si snad myslí, že tam je bezpečno. Nebezpečný děti, nebezpečný. Jděte pryč od toho, než se stane něco hrozného. To úplně cítím v kostech, já nevím, že mě děti víš. Já bych se úplně... Já bych se zbláznila, rozumíš? Ty nevíš mít děti kvůli tomu, že tady vidíš nějaký prostě makedonce. No tak vidíš, jak já špatně nesu jakoukoliv představu nebezpečí. No tak je prostě, budeš se chránit ty děti, že jo? No co, bych byla hysterická matka, co ho nepustí ani mě. Se podívat do studny. To bude veselý. Koukej, co tam dělají, ty je spohlavkovat je všechny. V obě ruce musí mít volný. Jak se v ty voho, vidíš to, ty mravence. Ta vysoká holka v těch černých legínách. S tím barevným batohem, no. Tak ta je taková jako hodně vysoká. Ta skoro přepadá. A kde je? Všechny profackovat. Psát úkoly doma. Sbohem, labuďko. Netruchli za námi. My jedem. Vstříc... Kanionu Matka. No momentálně to bude asi nejdřív národní parky. Když jsme projížděli za tmy, takže uvidíme, jak tady zasvětlo, určitě budou krásu. Nejlepší věc, mají tady chodníky, úplně jako prázdný, protože tady se chodí po silnici. A teďka jet kam? Turn left. Tak teď je to nejhorší, co se tady mohlo stát. Tady v té křižovatce, točit doleva. Bude hodně zajímavý. Je za trest. Dobrý, zvládnul to perfektně, jsme na správné straně. Oh, to byly nervy. Jdeme! Pápa, hryje! Tady po něčem stejká voda. Už jsi to vždycky tak překvapený, jako debíl, jak se tak zeptáš. Tady to vypadá úplně hustě. Jako mě nikdy s takým ichtyla. Ježíš, tady taky teče voda. Zopakuj s kým, že chodíš ještě jednou? Takže jako s odborníkem na ryby? To co jsem já? Ichtolog. Jsi
žlutým králíčkem nebo s červeným králíčkem? S červeným králíčkem. Můžu to koupit. Čihé, 450 korun na den. 400 na den. Co jsem to říkala, to bych chtěla být. Ty jo, a tam to vypadá jako, že ho je půlka jenom, ale on ve zkušenosti je černobílej. Soustý, proč nemám takovýhle stolifik je? No. Tak Káťo, jakou? Jakou si vybereme? Tohle hnědou třeba, nebo tady růžovou? Já chci... Ale modrá vypadá pěkně, protože se narodí chlapeček. Ne holčička. Mně jedna se mi nelíbila. Já bych si i vybral. Já teda ne. Myšák Mikl!